Křižovatka ulic Střelecká, Gočárova u Aničky. Je zde zase opět pravidlo o jízdě v jízdních pruzích. Řidiče informuje dostatečně včas značka, která rozlišuje, že máme dva střední pruhy rovně a dva krajní pruhy jsou odbočovací vlevo a vpravo. To samé je pak znázorněno na světelné signalizaci plus na návěstích nad křižovatkou, která toto pravidlo praktikuje. Bohužel vodorové značení není dostatečné, bude obnoveno, jakmile budou klimatické podmínky umožňovat, ale zde opět dostáváme na paměť to, že pokud řidič jede doleva a má zde dva pruhy odbočovací vlevo, musí ctít zásadu, že z pruhu, v kterém jel, v tom i skončí. Znamená, vozidla jedoucí levém pruhu musí skončit vlevo u středového ostrůvku, tak je teďka ukážeme.